Martin si dal flat white. To my to máme pro pojišťovnu. To jsem chtěl říct já! Espresso Martinez bean. Takhle začíná každý fan footage horor prostě. Ano. Martin si dává Kinez. We got to install microwave ovens, custom kitchen deliveries. We got to move these refrigerators. We got to move these color TVs. Dáváme si mekáč. Vyjeli jsme za Prahu a dáváme si mekáč. Vojta už má vybitý sociální baterky. Dáváme cígo. Jsme někde u Lince nebo za Lincem. Miluju. Martine, řekni nám něco rozumného do vlogu. Maluju. A chtěl bych se zeptat do vlogísku, jak se máte? Napište do komentářů. Nothing beats Jet2 holiday, and right now you can save up to £50 per person. That's £200 for a family of 4. Lehce ošoupaný! Mý nejlepší stín, Číny, zůstal jen o nich stín. Zpěvák z Rakouska tu byl a jen jsem tam byl. Jak to vidíš? Já momentálně díky dešti nic nevidím, takže nevidím. No přežijeme. You're out of touch, I'm out of time, but I'm out of my head when you're not around. Takže jsme někde v Rakousku, jeli jsme asi tak 50 km. Spal jsem tak 35 minut, Andola si šla sednout místo mě a já teď budu dělat společnost Éřovi. Se vás, protože teď jsme tady na dálnici a nedá se tady vůbec spát, protože prostě tady furt jezdí auta. Jak to tohle? Řekni něco, Éřo. To bude snídaní šampionu. You're out of touch, I'm out of time, but I'm out of my head when you're not around. Nacházíme se těsně před Mariborem. Máme kafe, máme cígo. Máme Přesně kafe, tak, no. to nás zachraňuje. A Čeká nás Disco Ina za nějakých 150 Disco Ina km. nás čeká, už se velice těšíme. Zjistili jsme, že mekáč je za Záhřebem, takže nic moc. Ale to zvládneme. You're out of touch, I'm out of time, but I'm out of my head when you're not around. Jen dobrý kafičku mám. Revitalizujeme. Zdravíme vás, dobré ráno, chutnávka Red Bull. Vojtův coming out. Ano, tady coming out. Jako Super. Andoli, takže teď bisexuál oficiálně. Dobrodošli na Chorvatsko. Vy tady jsou unavený jak můj pravdu. Proto spíme Přesně spolu tak. v posteli, víš co? Přesně tak, proto si vohol zadek. 138 km. Tak jo. Budeme zčeknout místní faunu a floru. Kvalitní mok. Takže paní nás nechala tady ubytovat. Jdeme jíst. Jsme všichni zdrcení. Yes. Jsem rád, že to nemusíme tahat, to je asi 200 metrů do kopce. Přesně. Paní nás nechala zaparkovat tady před tím ubytkem, takže máme pohodu. Je to geniální. A here we go. Eat something. Nikdo není doma. Protože jak si můžeme povšimnout, v koupelně je mokro. Tady máme utrhnuté prdíko. Pračku, která, co to jmenuje? Docela, nebo jakože neštíme.
Zde je Heřa, zde je Martin. Zde je náš krásný, prázdný, čistý dřez. Zde se odehrávají všechny společenské hry. Pojďte nahoru. To je taková mini podnichodba. Zde můžeme vidět zlatý hřeb večera. Martinův pokoj. Je tady celkem zpráv. Hodně uklizeno. Martinův větrák, který si zamiloval od prvního pohledu. Martin rozbil větrák během 10 minut na dovolený. Karma ti to vrátí. Má tady uklizeno stejně asi jako my nahoře. Další hřeb večera je můj a Heři pokoj, kde nefunguje světlo. Zázrak moderní techniky. Náš bordel. A potom to nejhorší z nejhoršího. Zde můžeme vidět exemplář Vojtěcha Obecného. Ano, takže tady spím já, tady spí Vojtěch. Vojtěch je ve svém přirozeném prostředí. A tady je ta oáza klidu. Tady je prostě... Tady se dějí všechny ty zázraky. A suší prádlo. Ano, sušíme si tady plavky. A dva se dopila, jeden lok ani ne. Hrál bych si ten Minecraft. Toto má být Andula. Toto je originál. Co mám být, ty vole? Ten druhý, Heřa připravuje oběd. Martin tady snifuje. A Martin, nechceš si snifnout? Andula Strouhá. produkuje. Jsme si dali oběd a jdeme na Kožica Beach. Kožica Beach. Martin s taškou Action. Crazy. Zdravíme paní Já bych chtěl říct, že ať už to vidí každý, že se máme dobře. Tak se rozhodl Heřa, co si bude kupovat. Héřa se rozhodl, že si pořídí pedalboard. V tom Decathlonu ho máš za 200. Možná už dneska uvidíte. Možná už dneska Dneska večer uvidíte. uvidíte Héřu s pedalboardem. Stay tuned, jak to dopadne. Tak co Andula, jaký bylo Kinder Surprise? Velmi surprising. Heřa si koupil. Martina, čekej, proč to je času, kdo to se tohle Dáváme teď cíčko tady. Andula se těší z dobrého cíčka, Heřa se těší z dobrého cíčka. Kampaň. Prezident můžeš být už od 40. Každý člověk volitelný do Senátu může kandidovat na prezidenta. Že mu první prezident a poběž ty první. Článek ústavy. Co v hudební terminologii znamená andante? Andante, andante, a Cristo let me down. Andante, andante, a Cristo let me. Musíme dát brýle pryč. Je to náročná práce. Takzvaně na zkus al dente. Na zub. Al dente. Ne na zkus. Na zkus, na zub, ale všichni víme, co myslíme. Včera jsme to trošku přepískli. Ani Andula je taková hodně... Jak se cítíš po včerejších ožuskách? Jako nový člověk. Heřa už srovnává hladinku. Yes. Můj kluk je už 8 let, jak je mě obrvený vlčí mák. Doufala jsem, že je ženatý nebo aspoň rakušák. Už necítím to chvění a strach, když cvičí pilates v nedbalkách. Kdyby byl polymorfně perverzní a sem tam mě zmláknu baseballkou, pomazala bych se klidně majolkou a zrušila profil na lípku, ale zase vím, že by mi daroval ledvinu. Nemůžu mu dávat za vinu. Že lasí se nevrací a že svýho mazla nářadí znám už jen matně.
Toužím muchlovat někoho z činasky v jeho šatně. Co takhle zbali tam toho DJe? Ve vypuštěným rybníce se stejně už... Mám radost. To jsem potřeboval. Mám radost. Nakoupeno. Spokojenost. Antifok. 2,5 eura, prostě to neber. To neber. Žádný problémy nenastaly. No nešlo nám to naspinovat, že jo? Já si koupil ten pedalboard. Je to tak. Vlastně koupil Já pádlo. jsem si koupila pádlo, ale nemám pedalboard. Má to i více využití jako některé hrádky mimo vodní prostředí. Tam byly krásné lyžařský hulky. To jsou vaše lyžařský hulky, vaše lyžováníčko. Teď jdeme do Plodine nakoupit si jídlo a večeři. Když jim guláš, zahýbám snad svíčkové. Zobou snad pouze myšky orlové. Osahávat DJ a nechat se ožustit Al-Qaidou. Tvoje touhy si tě najdou. Dobrodošli. Vítejte v Plodine. Den čtvrtý nám začal, blíží se sem bouřka, zahru dáváme ranní kávu a ranní cígo. Jsme na dojezdu, nebo aspoň já. To jsi fakt na dojezdu. Možná. Okay. Kapučko, křížovčička. Po Red Bullku jsem si dal tady French press. Ale prosím pěkně 11 dopoledne. Protože jdeme na třetí v kuse. Dneska máme brambory a máme rumpsteak hovězí. Teď se právě přesvědčíme, jak jsme ho udělali. A je? Medium. Dnes tu máme unboxing s Heřmanem. Jak vidíte, je to určitě quality pedalboard. Jak za malý moment zjistíme. A on se nastává na kilo. Vyjde toho. Ten spíš. Je to tak? Tak, můžeme vidět, že je akvamarínové modré barvy. Tady je oranžový nápis. Tady máme k tomu žezlo. Pedal in style. Pedal in style, doufáme, že nás to uveze oba. Já nechci uplavat, A ty, aby ti neuplaval ten board? Ne, to ne, abys neuplavala ty. ale já nechci uplavat. Vamos a la playa. Tady máme Believe in yourself a little more. Zde máme Today be the reason someone feels loved. A tady Vojtěch má Be happy with your beautiful life. Ano, přesně tak Vojtěchu. Héřa má Being happy never goes out of style. A Vojtěch má velmi autistický Be your own best friend. Moje moto prostě. Dobré. Tak tedy si prostě nejží bavoně. Nemohli jsme odolat a museli jsme si dát hned druhý drink. Martin si dal druhý kubíčko. Máme piña coládu. Kvalitní moto. Zdravíme. Jsme tu po koupačce. Ožitko, close enough. Vidíme tady krásnou plechovku. Že Chorvatsko jsou mistři šachu, protože tady máme dvě šachovnice. Jednu zlato-žlutou a druhou červenou-bílou. Nemá to vůbec spojitost s tím, že to je na vlajce Chorvatska. Přesně tak. A byla jenom, aha, wow. Také tady máme název Ožujsko. Povšimněme si, že ž užívají stejně jako my. Musíš to ožujít. Je to prostě Ožujsko. Prostě to takhle. Krásný obrázek hlavního města. Vůbec to není pivovar, je to obrázek hlavního města. To vypadá jak nomad Chorvatsko trošku. Privo number one, 1892, taková pozdnička chorvatská. Okay, Preko 130 godina. I'll take it. Tradicie i kvalita. Prostě tradice a kvalita. Prostě ano. Chorvatská kvalita. A předáme slovo Heřmanovi Florianovi, dámy a pánové. Heřmane, co vám k tomu řeknete? Piña coláda hituje. A už Žužko také. Dámy a pánové, máme tu zlatýře večera pana Vojtěcha. Co vám k tomu řeknete? Posíláme slovo do studia. Reálně už teď už z Chorvatska mám totální nostalgii a bude se mě stýskat. Nemáme naší partu. Uj. Pojď taky. Já. Anakin. Je to těžký? Není to těžký. Ne, máš jako minika, fakt to se dobře. Tohle to ještě tady. Kluci, co stěhujete? Tyhle se ti zlekne. Úplnou zeď.
Teď to trochu upustíme. A zlomíme to. Jsme měli rovnou vyfouknout celý. To ano. Autostimulace. Zase sníš, vole. Já nemám fakt. Fakt no cap prostě. Ty vole. Tak celý motor už měl v ruce. Anička ve škuderu, 3 ráno. Tento den pro zdejší rolníky znamená po noci ráno. Andula vajbující na Janka Ledeckého, když předtím tvoje řekla, že Janka Ledeckého nesnáší. Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. A mluví se jeden veselý, druhý je smutnější. Jako já, asi takovej pocit, jako je bodnutí nože. Že obtěžuju okolí, čekám bolest, Zatím nic nebolí. Andulo, co to máš v ruce? Ožusko. fuj pivo. Andula, fuj pivo. Chci to. Mé děti ze stanice Vrpník. Zdraví Martina. On si zavřel to okno. Neře se to stojí. Heřa tady z mrtvých vstal. Heřa se právě zeblil. Pozdravuj. Pocestný světě malej. Tady, co když se nevrátí, co když se nevrátí, se nevrátí. A víš čím to je, ty vole, málo oliv. Co s váma udělá alkohol? Alkohol! Přítel alkohol! Pověš nám něco, Heřo. Děti, nechlastejte. Tak to nepodporuji. Alkohol! Přítel alkohol! Ani tělo mladý. Mokrý dvor. Martin nemluví. Mluvím. Máme tu historický moment, dámy a pánové. Po 3 letech tu máme opět chorvatské párky. Ti z vás, co si vzpomínají, tak poslední párky nebyly úplně nejlepší. Jak jsem zembyl reálně. Jako fakt teď bych se zembyl. Na druhou stranu, Richarde, na druhou stranu. Dobrý, ten párek je mnohem nudnější než to víno. Skončilo to tak, že jsme házeli radši z balkónu na lodičku. Myslím si, že pán ještě doteď to nespí. Ještě nenatočím. To jsem pod tlakem. Chceš to hodit? Já to hodím. To hodím. Uvidíme to všichni společně. Já to ty. Proč? To hoj, to dělej, dej mu ten Nebo párek. Richard. A musíme, aby nejsme vidět, ale nejsme vidět. Říkáme, že mají. A hned tu má hodím šipku. Tak jo. 3, 2, pořádně. 1. Ty potulať. A máme tu nové párky ale, a ty to vypadají velice jako lépe. 70% masa, což jako... 30 bude plast. Lepší tu nemají, jako zjistili jsme, prostě v Chorvatsku nemají kvalitní párky. Tyhle jsou nejkvalitnější. Vidíme Úplně stejně jako z toho prvního úplně stejně, ale určitě budou lepší. Když tak, jako máme tady balkon opět, můžeme užít, nikomu asi ne do lodičky, ale někomu můžeme udělat překvapení jako na jiný balkon třeba. Už jsou hořáté. Dal jsem si tady k tomu tento velice nekvalitní toast, což je naprosto tragická kombinace, ale bude to určitě dobrý. Přidáme si tady ketchup, teda, no vidíte to. Večeře musí být... mikrovlnky. Ještě z mikrovlnky. A ještě toustáč. Jdeme na to. Strč to tam. Dámy a pánové, ten je. Ještě si přikousnu. Děkujeme, dávám tomu kvalitních 4,5 z 10. Jaké je moře, Martine? Moře nejlepší, dámy a pánové.
A je mi zima. Fouká tu, jsou vlny. A asi půjdeme za chvilku s Martinem na drinčík. Co Heřo, půjdeme na drink. Slečno, chci být modelka. Ale že jste to vy. Pan kvalitní muk. Nedopadla voda, tak jsem musela dát svoji alternativu. Tady jsem se sehnala oslíkat. Na Martina jsme tady čekali 15 minut, než Stálo to za to. tam seděl, opaloval se, ne? Jsem slyšel. To nemůžu říct na kameru. Autostimulace, nebo co jsi tam kurva dělal, ty vole. To přenechám jiným expertům tady. Proč na mě? Máme tady real rybník páčinku s marmeládou samozřejmě, nejsem barbar. A dáme taste test. Hodně dobrá, jo, říkáš? 11 z 10. Doporučuji, až budete příště ve rybníku. Paní má otevírací hodiny od 7 do půlnoci. Zvoník. Zvoník. Jak se cítíš, Martine? Na hovno, děkuji za optání. Situace není nejlepší, ale zvládneme to určitě. Zvládneme. 6:40 a jsme ready vyrazit. Nejlíp jim bylo, když nevěděli, co dělají. Jenom se potkali a neznělo to špatně. Tak se snažili a opravdu si užívali. Jenom existovali a čas běžel skvěle. Nechám si projít hlavou, kam všechny věci plavou, jestli je všechno jinde. Máme kontrolu na hranici. Pak se ztratili a chvílema se neviděli. Jenom si telefonovali a byli na tom ledě. A když se vrátili, už dávno nehořeli. Jenom dál usínali, chvíli spolu, chvíli vedle sebe. Chtěli jsme si dát oběd v Landseitu, ale zjistili jsme, že tady mají gulášovou polívku za 13 €, tak mě velice rychle přišla chuť. Ale Andla s Héřou si užívají. Jiné menšiny byly taky přilákány, jak je vidno tady z čepiček. Dáme si nějaký sušenky a nějaký toast poslední, co tam je, a jedeme do Tábora na mekáč. Nechám si projít hlavou, kam všechny věci plavou, jestli je všechno jen den. Tak jako kdysi v noci spolu pod mě na schodech. Nechám si projít hlavou, kam všechny věci plavou, jestli je všechno jen den. Tak co, Martine? Jak se máš? Nechej si projít hlavou, kam všechny věci plavou, jestli je všechno jen den. Zapínáme pás. Tak jako kdysi v noci spolu pod mě na schodech. Děkuju za Chorvatsko.
Zase za 3 roky. Petruško, milujeme tě. Krásnou dobrou noc.